Tak vyhráli jsme, samozřejmě se mi to líbilo. Byli jsme aktivní, byli jsme s úmyslem dneska zvítězit a to se nám podařilo. Myslím, že jsme měli dost brankových příležitostí ještě v zastavu 1-0. Byla tam patička, byl tam ještě vlastně ten neuznaný gól, nevím, já jsem to neviděl, takže to nechci hodnotit ani. Mě to teďka momentálně ani nezajímá, takže po zápase. Chtěl bych poděkovat soupeři, že prostě ten zápas byl tak, jako je byl, že myslím, že pro diváky zajímavý při 5 gólů dohromady, že se bylo na co dívat a my jsme dneska byli úspěšnější na rozdíl od Trnavy.